Letošní plesová sezóna byla v Hlinsku opravdu bohatá a nabídla více než desítku společenských akcí. Většina z plesů se konala v místním multifunkčním centru a také poslední letošní ples se odehrál v těchto prostorách. Sice to byl letošní poslední ples, ale zároveň první ples futsalový. Uskutečnil se v sobotu 22. března od 19:00 a trval až do brzkých ranních hodin. Tento týden uvádíme v jednom z kaleidoskopů sestřih z plesu Benefičního, který se rovněž v multifunkčním centru odehrál předcházející sobotu 15. března. 7 hodin, 10 hodin.